tomto víkendu se bude konat velice výjimečný golfový turnaj. Jeho účastníci totiž budou výhradně nositelé jména Tomáš. O tomto turnaji nám víc přišli říct organizátoři. Viktorie Handrychová, dobré ráno. Dobré ráno. A Tomáš Ševčík. Dobré ráno. Vítejte, dobré ráno. Není to trošku diskriminace? Já jakožto Pavel se cítím diskriminován. Tomáši. No, protože já jsem Tomáš, tak jsem si vymyslel turnaj pro Tomáše, no. Ale není problém vymyslet turnaj pro Pavlík. Nějaký Pavel by se toho mohl chytit. No, třeba inspirace aspoň pro ostatní, dejme tomu. Těch jmen je v kalendáři spousta, takže třeba takových turnajů bude více. Už jenom proto, že ten je vlastně částečně jaksi charitativním, že část výtěžku poputuje na konto bariéry. Můžeme ještě doplnit. Ano. Je to tak? Na konci turnaje bude probíhat troubleshot, což je těžká rána přes vodu, většinou z nějaké nakloněné roviny a vyhrává vlastně ten, kdo se dostane nejblíž k jamce. Každý hráč má libovolný počet pokusů, za 200 korun si může koupit jeden pokus a vlastně tímhle se nazbírají ty peníze pro konto bariéry. To je hezký. To je vtipný. hezký. V loňském roce jsme vlastně vybrali přes 27 000. A kdybych mohl dodat, tak z konta bariéry nám dodají vždycky nějakého Tomáše, pro koho se ty peníze vybírají. Minulý rok to byl, myslím, Tomáš Potůček na novej vozík. Letos to bude Tomáš Zelenka a budou se vybírat peníze pro sledge hokejisty. Fajn. Skvěle. Máme v tom jasno. To je super, že si nejen užijete výborný golf, ale také ta akce nějakým způsobem může někomu pomoci. Určitě záleží také na tom, kolik Tomášů se zúčastní. K dnešnímu dni je přihlášeno 49 Tomášů a samozřejmě, jestli nějaký Tomáš ještě poslouchá, tak budeme rádi, když se přihlásí. Máme jeden seděl, ten hrát golf neumí. Ještě pořád se můžou přihlašovat. Kde se vlastně turnaj koná, jsme ještě neřekli. Letos na Darevanském dvoře. Minulý rok byl taky, je to u Plzně u Rokycan. Golfové hřiště Darevanský dvůr a příští rok bychom chtěli změnit, jít zase na nějaké jiné hřiště a další rok zkusíme zase jiný hřiště, aby ty Tomášové se mohli dostávat na jiná hřiště, vystřídat a vidět jiný ty hřiště. Co se týče tak toho turnaje, tak je výjimečný ještě něčím jiným, kromě toho nápadu, že tam budou hrát samý Tomášové? No tak ono je divný, že se vlastně pořádá 12. července. Jo. To došlo k tomu, že jsem vymýšlel, říkal jsem, ježišmarja, musíme k tomu nějaký příběh, jo, kdy to, protože svátek Tomášové mají 7. března a to fakt jako na golf moc není. To není to. Tak jsem zkoušel hledat, říkal jsem, tak kdo ještě, tak svatý Tomáš Akvinský. Oni neví, kdy se narodil, ale zemřel 7. března, no, tak to se zase nepovedlo. A svatý Tomáš z Canterbury zemřel 29. prosince, taky se to nehodilo, tak jsem zjistil, že vlastně 12. července roku 1975 získalo nezávislost na Portugalsku Republika svatý Tomáš a Princův ostrov. A je to tady. Hrajeme v teple. Výborně. O to šlo. Výborně. Zatím vám moc děkujeme, s tím, že za půl hodky se ještě k tématu vrátíme. Ano. A teď si uvaříme, respektive ukrdláme, umixujeme a podobné další protože je tady Markéta Hrubešová a ta má pro vás nachystaný jahodový koktejl.